Vítejte opět v Burgundsku, domén Rapet. Apelace se jmenuje Bon Premier Cul de Grève a odrůda Pinot Noir. Jsme na vinařské trati, která je hodně podobná některým viničním tratím v Medoku. Máme tady takové jemnou oblástkovou texturu s takovými rozpadlými horninami, až vlastně přecházející do takových tvrdších, hrubozrných, písčitých podloží. Je to velmi výjimečná parcela, která dává úžasně měkká vína. Hodně ovocná, jsou světlejší, je to Pinot Noir, který je rolandský modrý, který je opravdu světloučký v té barvě. Je to taková granátová, velmi světloučká barva, typický pro tuto lokalitu. Samozřejmě technologie 15 dní zpracování nedává Pinot Noiru tolik prostoru na to, aby pustil tolik barvy. Nicméně Vincent říká, já se snažím vyrábět vína, která jsou ovocná, svěží, která mají prostě temperament, které mají jiskru, která mají už dobře zaintegrované taniny, takže jich tam nepouští ani třeba tolik. Je tady jenom 20% podíl nových sudů, zdůrazňuji jiné bariky, ale pěsi 228, který mají tlustší stěnu a hustší kapilaritu. Takže ta mikrooxidace je podstatně pomalejší, je to tam skoro rok na tom sudu, nicméně v té vůni je to jenom nepatrný dotek, prostě to dřevo tam pomalu ani nepoznáte. Takže vůně je jemná, elegantní, prostě je to Pinot Noir, takže tady máme tóny rybízu, třešní, vyšní, možná nějaký produkt, jako to hrozno vína. Krásně cítit, lehce kořenitost, ale zase i bylinky krásný, no ale ta skála, prostě to šutry, prostě to Burgundsko, jak má být, prostě to je, se člověk přivoní a wow, úplně mu naskočí usí kůže, wow, zase doma, prostě je to ono, kdo to ještě nepochopil, buďte v klidu, i Francouzi říkají, že Pinot Noir pochopili až když byli v penzi. Ti z vás, kteří to pochopili už dnes, tak potěš pánbu, no, to bude dražší ta žíža. Taniny, prostě se napijete, je to opravdu pevný v těch taninech, ta chuť je suchá, je tam ta mineralita, je tam ta skála, je tam to červený bobulový ovoce, hrajete si s kořením a vlastně jenom potom pozorujete, jak to díky té mikrooxidaci prozdušní se krásně mění, jak se ty tóny prolínají, jak se doplňují, je to úžasný pití, nicméně je tam vyšší ta kyselina, je to Pinot Noir, takže je potřeba i s tím trošičku počítat, podle toho se bude vařit. Takže když budu dělat nějakou omáčku, nemusím se bát použít to víno, nemusím se bát použít nějaký výraznější koření, protože tam vždycky najdu ten ekvivalent, něco pikantního úplně bez problému. Pro mě zástupce kohout na víně, krásná harmonie, na druhou stranu sušené klobásky, sušené šunky, variace prostě, která je doplněná o černý olivy, sušený rajčata, různý nakládaný zeleninky, krásně to s tím ladí. Právě věc je ušlechtilý hovězí, který se dá na grill, tohle se s tím nádherně zase potká. Na druhou stranu, kdo si bude chtít dopřát klasickou rajskou, prostě hovězí, který je dušený, udělá se rajskou omáčku, možná bych vynechal ty knedlíky, možná bych zůstal v něčem tmavším jako příloze. Tohle to tomu pasuje taky dobře, prostě je to krásně široký víno v té textuře toho využití. Teplota pro podávání kolem 15 stupňů naprosto dokonalá. Vinná sklenička by měla opravdu ten kalich velký, by tam byla velká oxidační plocha, aby to mohlo komunikovat. Archivace, vůbec se toho nemusíte bát, jenom prosím vás, neotvírejte to moc brzo, prostě čtvrtý, pátý rok, fakt nejdřív. Je to bon, je to relativně už měkký ve srovnání s jinými Pinot Noiry Burgundská, takže třeba nebudu diktovat a zakazovat, dokud to nemá 6-7 let, abyste to neotvírali, ale 5-6 rok to můžeme začít už pozorovat a už nám to přinese krásný zážitek, případná archivace 12-15 let bez problému. Jdeme na to, už se nemůžu dočkat, na zdraví.